Pane hejtmane, dnes jste se také ráno sešel se starostkou Vraného nad Vltavou. O čem jste jednali? Tak já jsem se sešel se starostkou Vraného nad Vltavou, ale i s okolními obcemi a tady je letitý problém, protože nám podél Vltavy zeskal padá kamení, jak na této silnici u Vraného, to znamená na té komunikaci na té trojce, tak i přes Vltavu na Štěchovice, na dvojce. A my jsme získali grant a chceme do toho investovat nemalé prostředky, protože chceme, aby se to opravilo už na dobro, na co nejvíce let a kvalitně. Tady se vždycky šlo a když něco spadlo, tak se jeden, dva kameny dali pryč a za týden vám to padlo znovu. Takže teď už nastal čas, bohužel tato silnice byla orgány státní správy uzavřená, nesmí se používat. No a my teď hledáme cestu, jak ji opravit. Podařilo se nám sehnat peníze ze státního fondu životního prostředí. V současné době budeme vyhlašovat výběrové řízení a chceme co nejdřív ty skály kolem v této krásné krajině opravit, aby se nemohlo stát, že někomu bude poškozen například majetek nebo chraň Bůh, že se něco stane lidem na zdraví, ale to bude oprava na desetiletí, ale i za desítky milionů korun. Paní starostko, hejtman Středočeského kraje navštívil dnes Vrané nad Vltavou. Co jste spolu řešili? Řešili jsme to, aby naší obce pomohl v tom, až skončí výběrové řízení a bude nutné dojít na Státní fond životního prostředí, aby podepsal smlouvu o poskytnutí dotaci, aby ten mezičas mezi tím, než bude ukončeno výběrové řízení a byla podepsána smlouva, se zkrátil na minimum, protože každý den, kdy budeme muset objíždět touto krkolomnou trasou, jsou pro nás dny, které dostáváme od občanů tvrdě dostáváme tvrdou kritiku a je strašně důležité, aby se ten čas, než bude sanace zahájena, aby se zkrátil na minimum. A čeho se vlastně týká ta dotace? Dotace je plánovaná a týká se skály, kterou vidím tady za mnou. A tato skála je dlouhá zhruba 300 metrů. V několika místech dojde k mechanickému otěžení skalních kusů, které ohrožují komunikaci pod tím. Budou na skálu umístěny mechanické zábrany, které budou bránit tomu, aby kameny, které budou padat z vrchu, poničily komunikaci anebo ohrozily na životech nebo na majetku občany. A bude na skálu umístěno pletivo, aby k tomuto sesuvu nebo k tomu drobnému sesuvu kamení nedocházelo. Jaké další požadavky na vás měli starostové těch okolních obcí? Tak požadavky, samozřejmě vždycky jsou to požadavky finanční, ale mně se starosty dobře hovořilo o jedné skutečnosti a o tom, že jako Středočeši si musíme uvědomit, že jsme hodně nesourodí, protože například jinou mstu a jiný zaměstnání, nezaměstnanost máte v Příbrami, jinou na Praze západ, východ. Jinak vám narůstá počet obyvatel třeba v Benešově nebo v Příbrami a Praha východ, Praha západ, tam narůstá nejvíc obyvatel, tam jsou obrovské problémy s mateřskými školkami, se školami. Takže ta obrovská nesourodost toho Středočeského kraje potom vede k tomu, že třeba na Praze západ říkají, my bychom tady potřebovali, aby tady bylo víc policie, protože tím, jak tady narůstá počet obyvatel i trestných činů a veme je z okolí, třeba z Příbrami, z Rožmitála nebo odinuť. A já si myslím, že tady v minulosti se poměrně dost zanedbala diskuze s těmi starosty, protože ten kraj má obrovský vývoj. Ten nárůst těch, vemte si, že ty okresy tam třeba narostly o 50-60%, co do počtu obyvatel i více. Nebyla tam infrastruktura na silnice, tam byly silnice, malé silničky druhý, třetí třídy a dneska tam máte více a více obyvatel. Takže to je důležité, co jsme prokomunikovali a my hledáme cesty, jakým způsobem například pomoc se školkami, který tam nesmírně trápí, je jako obce z Prahy východ, Prahy západ. Myslím si, že takováto diskuze se starosty vždycky byla pro mě přínosem.